Vítám vás na další přednášce v našem Vím sále. Tentokrát to bude na téma Víma Microsoft. Vím jako takový, většina z vás pravděpodobně ví, běží nad produkty Microsoftu, to znamená, je tam velmi úzká synergie, potřebujeme Microsoft k tomu, abychom fungovali. A jsme na virtualizačním fóru. A v roce 2016 už virtualizace neznamená pouze VMware, ačkoliv samozřejmě je to stále dominantní hráč na trhu s virtualizační platformou. Nicméně produkt od společnosti Microsoft je stále významnější. Je tady někdo, kdo provozuje Hyper-V farmu? Les rukou, 4, 5. Děkuji. Každopádně Microsoft, pravděpodobně víte, letos, všichni doufáme, přijde s novinkami, nazývá je 2016, to znamená, ať už se jedná o ty, jak říkal Petr, podnikové aplikace Microsoft Office a Exchange a tak dál 2016, tak samozřejmě Windows Server a od nich odvozené Nano Server a Hyper-V. Pojďme se podívat, jak je na to Vim připravený a v podstatě, co to znamená pro Vim Backup and Replication, pro náš produkt a tak podobně. Takže s Microsoftem jsme velcí kamarádi a v podstatě na všechny nové produkty máme přístup mezi prvními, protože jsme technologičtí partneři na té nejvyšší úrovni. Což znamená, že v podstatě máme přístup ke všem ani ještě ne alfa verzím prostě a i roadmapě Microsoftu, takže víme, co se v Microsoftu bude dít a stíháme na to včas reagovat. Právě proto můžeme s jistotou říci, že v podstatě dnes jsme v situaci, že Vim Backup and Replication verze 9.5, která má přijít na trh to be done, je plně připravená na všechny 2016 verze Microsoftových aplikačních logik a hypervizorů a serverů. V podstatě se dá říci, že Vim Backup and Replication, respektive Vim Availability Suite 9.5, čeká jen a pouze na uvedení Windows 2016 serveru, protože spousta novinek, které jsou implementovány v 9.5, je na 2016-kových technologiích, o kterých za chvilku budu mluvit, celkem úzce závislá, úzce spjatá. To znamená, nemůžeme to vydat dříve, než bude plně finální release 2016. Pojďme se jednotlivě podívat, co to všechno vlastně znamená. Z pohledu Hyper-V je tam spousta novinek. Z pohledu zprávy Hyper-V serveru, z pohledu hlavně backupu. Kdo z vás provozuje Hyper-V, ví, jakým způsobem se aktuálně záloha virtuálních serverů v Hyper-V prostředí provádí, že je to plně závislé v podstatě na technologii VSS snapshotů. A ty VSS snapshoty se provádí cross celé volumy, to znamená nějaký ten Samba 3 volume nebo CSV Cluster Shared volume, snapshotne se všechno a pak respektive checkpoint se vytvoří nad vším a pak teprve se z toho tahají data. Nově Microsoft v podstatě implementoval technologii, kdy bude možné vytvářet snapshoty per jednotlivý virtuální server, per virtual machine. To znamená přidává nové API. Verze Hyper-V 2016 bude mít API pro zálohování. To znamená, nebude to již závislé na VSS technologii. Petr tady již o tom hovořil, Hyper-V připravené pro provoz v cloudu, v Azure a tak podobně, přichází ve verzi takzvaného nanoserveru. To znamená s malým footprintem, maličký Hyper-V server, velmi rychle deploynutelný a velmi rychle konfigurovatelný.
Má spoustu výhod, samozřejmě spoustu omezení, bude tam spoustu věcí chybět, například v tom vůbec není PowerShell a tak dál, chybí tam docela dost věcí. Nicméně přes API se dá zase vzdálně ovládat a umí velkou spoustu věcí a hlavně dokáže běžet v nested režimu a tak dál a tak podobně. Má to spoustu nových výhod. Další věc, se kterou Microsoft přichází, jsou Storage Spaces Direct. Je to nová, z pohledu Microsoftu, nová storageová technologie, kdy v podstatě to bude best practice pro deployment Hyper-V prostředí 2016, provozovat virtuály nikoliv na SMB3 nebo CSV cluster volumy, ale nad takzvanými Storage Spaces Direct disky, což je několikanásobně replikovaná disková kapacita mezi jednotlivými diskovými úložišti, respektive třeba i lokálními disky daných hypervizorů a tak podobně. Zase má to spoustu nových technologií, spoustu nových výhod, budu o nich hovořit za chviličku. Pojďme se podívat, co znamená plná podpora platformy Windows Server. Samozřejmě, ať už se týká provozu vašich aplikací na 2016, nebo ať už se to týká 2016-kových virtuálů, které v budoucnu budete instalovat ve svém prostředí, tak Veeam Backup and Replication verze 9 na to bude plně připraven. Velmi zajímavá novinka ve verzi 2016 je PowerShell Direct. Většina přísedících tady nezvedla ruku, to znamená, považuji to, že provozují VMware, takže pravděpodobně znáte VIX API, co dělá, k čemu to je, VIX. PowerShell Direct je analogie. Já se omlouvám, ale budu mít víc takových oslých můstků a porovnávání s VMwarem, ač to možná není vůči Microsoftu úplně fair, nicméně to přirovnání je asi nejvíce popisné, co ta technologie vlastně dělá. PowerShell Direct vám umožní v podstatě bez síťovou komunikaci s vnitřkem virtuálního serveru. To samé, co dělá VIX API. Stejně tak v podstatě budeme podporovat Windows 2016 server jako úložiště záloh Veeam. Zase budu o tom za chvilku hovořit, protože Microsoft přichází s novou verzí, nikoliv s novým file systémem, ale s novou verzí souborového systému. Možná znáte Resilient File System, RIFS. Ve verzi 2016 bude verze 3.0, bude to součástí a znova bude to preferovaná platforma. Má to spoustu omezení, nepůjde z toho zatím bootovat a tak dál. Nebude mít zatím deduplikaci, jako má NTFS. Nicméně má spoustu velmi zajímavých technologických vylepšení oproti NTFSku. A osobně si myslím, že se časem stane primárním file systémem operačního systému Microsoft Windows. Takže to je shrnuto ty jednotlivé novinky, to znamená Storage Spaces Direct a technologie RIFS a jeho Resilient Change Tracking. Zase něco málo vám o tom řeknu za chviličku. Storage Spaces Direct v podstatě umožňuje využívat disky jednotlivých serverů, respektive diskové kapacity a spojit je v jedno multireplikované diskové úložiště. Je tam spoustu technologií, které umožňují rychlé klonování disků, snapshoty a ochranu dat před ztrátou, což je ta vzájemná replika a tak podobně. Pojďme se podívat na ten Resilient File System, RIFS. Je to velmi zajímavá technologie, hrál jsem si s ní v labu a v podstatě, pokud provozujete Veeam Backup and Replication a jako cíl vašich záloh máte NTFS File System, předpokládám, že takových tady bude většina těch, co už používají Veeam, že cílíte zálohy do nějakého volumu z pole lokálních disků, to je jedno, a tyto disky jsou naformátované NTFSkem. Tak nově, i z naší strany, z pohledu Veeamu,
bude-li to možné, budete-li mít licenci na 2.16 a tak dál, doporučené řešení deployněte repozitory nad RFS. Samozřejmě pokud nepoužíváte NTFS deduplikaci, protože RFS zatím dedup neumí ve verzi 3.0. Nicméně, co získáte, pokud využijete Resilient File System jako cíl z vašich Veeam Backup and Replication záloh? Technologii rychlých klonů. To znamená, máte-li nakonfigurovanou zálohu s syntetickými inkrementy, to znamená respektive syntetickými full zálohami, v nějakém cyklu se vám vytváří ať už vynucené syntetické zálohy jednou týdně, nebo využíváte například reverse incremental metodu nebo forever incremental metodu, které obě dvě obsahují syntetické procesy, tak nově díky RFS a uložení dat na RFS file systému ta syntetika bude velmi rychlá, protože RFS file systém nepotřebuje fyzicky přesouvat bloky pro vytváření nových souborů, ale pouze mění inode tabulku, abych tak řekl, MPT tabulku, prostě začne si hrát s ukazateli na jednotlivé bloky a nově vytvořený syntetický full není nově vytvořený fyzický soubor na tom RFS, ale je to nově vytvořená sada linků, sada odkazů na jednotlivé bloky. Tato operace v podstatě proběhne v paměti a je velmi, velmi efektivní a rychlá. Důsledkem technologie rychlých klonů je zároveň menší nárok na diskové úložiště. To znamená, není potřeba tolik diskového prostoru, jako při ukládání na klasické NTFS. Znova, protože při vytvoření dalšího syntetického souboru vám tento soubor nevznikne, ale vznikne pouze sada linků, sada odkazů na jednotlivé bloky a popis tohoto souboru. Resilient file systém už z povahy, už z názvu, by měl být odolný, by měl být dokonce super odolný, díky sadě technologií, které v sobě obsahuje. Jedna z nich jsou takzvané Data Integrity Streams a Proactive Error Correction. To znamená, pokud máte nakonfigurovaný ten file systém, ten RFS do režimu Storage Spaces, to znamená do těch replik, tak v případě, že dojde ke korupci některého z bloků na některé části toho, abych to tak nazval storage clusteru, dejme tomu, automaticky dochází ke korekci této chyby. Zase zkoušeli jsme to v labu, udělali jsme si ze tří virtuálních disků jeden storage spaces z RFS, no a jednu tu část toho storage spaces nějakého souboru jsme prostě v hexeditu rozbili. Jsme to vypli, připojili jinam a napsali jsme tam něco jiného, prostě rozbili jsme to na úrovni bitů. Ve chvíli, kdy se to znova zaplo, Resilient File System automaticky ten jeden ze tří extentů opravil, protože ty dva měly správné a vyhrávací bloky, tak ta klastrová logika toho Storage Spaces automaticky a okamžitě přepsala zpátky vadné bloky a soubor byl funkční. Tady trošku názorně zobrazeno, co se vlastně děje. Tady máme klasický výmovský inkrement, to znamená, máme full backup, plnou zálohu a k němu několik inkrementů v rámci nejklasičtější zálohovací politiky. Máme, dejme tomu, neděli plus dalších 6 inkrementů a následně přijde čas syntetiky. To znamená další týden. Nechceme dělat aktiv full každý týden, ale děláme syntetické zálohy. V pojetí tradičního NTFS repozitory nám v podstatě vznikne přesunutím bloků, jejich kopií, nový VBK full backup soubor. To znamená, máme-li terabajtovou zálohu, vznikne další terabajtový backup soubor. Kam to vede? Vede to samozřejmě k množení dat na backup repozitory a zaplňování backup repozitory. Za předpokladu samozřejmě, že tohle není NTFS nebo RFS, ale je to nějaká deduplikační jednotka, je vám to ve výsledku fuk, tohle se napříč tou deduplikací sesype v podstatě do jednoho jediného souboru.
Nicméně na tradičním NTFS repozitory, kde si třeba nemůžeme dovolit zapnout Windows 2012 deduplikaci, protože ta má svá omezení. Má své omezení například na 2 terabajtový jeden file, takže pokud máte velké zálohy, tak ta Windowsí deduplikace nemusí být vždy šťastné řešení zapnout a tak dál. No ale oproti tomu při RDFS syntetice jediné, co se stane, vzniknou ty takzvané fast clone reference bloky a tento soubor je pouze virtuální. To znamená, je to pouze seznam nově vytvořených bloků na tom repozitory. A na repozitory nám stále zůstává dostatek volného místa. Takže nejenže je to celkem hodně odolné proti jakémukoliv narušení a ztrátě dat, šetří to také diskový prostor. Jak jsem ji říkal, myslím si, že v best practice dokumentu Veeam Backup and Replication verze 9.5 se určitě objeví, máte-li možnost, deployněte RDFS backup repozitory. Další velmi zajímavá vlastnost je Hyper-V Resilient Change Tracking. Zase většina z vás tady sedí a nezvedli ruku, to znamená, považuji to považuji vás za uživatele VMwareu. Ve VMwareu máme technologii, která se jmenuje CBT, Change Block Tracking. Pravděpodobně všichni víte, o čem VMware Change Block Tracking je. Je tady někdo, kdo neví? Nemusím vysvětlovat, super. Takže ve stávající verzi Microsoft Hyper-V, pokud zálohujete Microsoft Hyper-V pomocí Veeamu, tak my jsme se inspirovali u VMwareu a jelikož Microsoft Hyper-V aktuální verze 2012 R2 nic takového ani vzdáleně nezná, jako je Change Block Tracking mechanismus, tak jsme implementovali vlastní Change Block Tracking mechanismus. Je zde na úrovni takzvaného filter driveru. Posadí se do kernelu toho Hyper-V serveru jako ovladač a sedí mezi HBAčkem a file systémovým ovladačem. To znamená takzvaný filter driver. Je to o tom, když si představíte jakýkoliv požadavek na IO, ať už read nebo write přijde, tak jde skrz virtualizaci, skrz ovladač NTFS nebo Samba 3 nebo CSVčka a normálně by šel rovnou na VM bus do ovladače toho HBAčka, nicméně takhle jde skrz filter driver a my se koukáme dovnitř toho bloku a víme, co s ním. Takže v podstatě ve verzi 2012 R2 Veeam, ve chvíli, kdy přidáváte Windows Hyper-V server pod správu Veeamu pro zálohování, přidává ovladač pro Change Block Tracking. To se mění, protože ve verzi Windows serveru 2016 vrstva filter driveru úplně mizí, není potřeba. To znamená, tady už to obchází a jde to napřímo. A součástí zprávy disků toho hypervizoru, přístupu disků k hypervizoru, je ovladač, respektive mechanismus, který se jmenuje Resilient Change Tracking, RCT. RCT nedělá nic jiného, než podepisuje jednotlivé bloky, zjišťuje, co je na úrovni bitové kopie toho VHDX souboru změněno a při dalším požadavku na, dejme tomu, inkrementální zálohu se ptáme rovnou RCT ovladače, RCT mechanismu a tento nám dává vědět, které bloky byly změněny. Znova znáte-li VMware, víte, pokud jste byli někdy šťouravější a koukali jste se, co leží na úrovni toho VMFS file systému, tak tam máte adresář s virtuálem a uvnitř toho virtuálu, pokud některý z backup softwarů, nebo když to uděláte i z command liney, také se to dá vyvolat, vznikne change block tracking, takzvaný CTK soubor, tak u Hyper-V se nám jmenuje RCT. Úplně stejně tenhle soubor nám vytvoří v podstatě change tracking log pro jednotlivé kroky záloh.
Další velmi zajímavá novinka, už jsem ji zmiňoval, PowerShell Direct. Znovu se neubráním přirovnání k VMwareu, to znamená, je to analogie VMware VIX, kdy ve chvíli, kdy nemáte přímou konektivitu po IP dovnitř virtuálního serveru, ať už z důvodu bezpečnosti, to znamená, není tam fyzický přístup, je to zakázané na routerech, nebo třeba uvnitř toho virtuálu byl zapnutý po aktualizacích firewall s nějakými defaultními pravidly, to znamená, rejectuje to veškeré RPC dotazy. Tak v podstatě v tuhle chvíli, kdyby jste byli na 2.12 serveru, tak nejste schopni vytvořit aplikačně konzistentní zálohu, protože pro aplikačně konzistentní backup Veeam potřebuje přihlášení, ať už na úrovni credentials, tak potřebuje přihlášení dovnitř virtuálního serveru a uvnitř virtuálního serveru pak pokračuje nějakým VSS mechanismem a získává aplikační konzistenci dané aplikační logiky. Ve chvíli, kdy toto neprojde, tak by vám Veeam backup job spadl a řekl, že nemůže udělat aplikačně konzistentní zálohu a pak záleží na nastavení, jestli vy jste ochotni to ignorovat a mít pouze crash konzistent, anebo to chcete raději řešit a backup nedoběhne vůbec. Ve verzi 2016 máme nový mechanismus. Tady vidíte fail to inject guest runtime, failover to PowerShell direct. To znamená, jdeme tam skrz hypervizor od spoda a pomocí mechanismu PowerShell Direct se dokážeme dostat dovnitř virtuálního stroje a provést tam to, co potřebujeme. To znamená inject runtime, dostat tam náš VSS requestor, VSS requestor se tam nahraje a pak už pokračujeme těmi kroky, které jsou nutné k získání aplikačně konzistentní zálohy. VMware má VIX, to už má dávno. No, to nepotřebujete, ve chvíli, kdy máte přístup přes VMware VIX, tak stejně potřebujete samozřejmě práva. Práva potřebujete i tady, credentials. Je to akorát o tom, že se tam nejste schopen dostat přes IP konektivitu toho hosta. Musíte, toho gesta, musíte se tam dostat přes hosta uvnitř pomocí hypervizor mechanismu. Ale credential pro vytváření toho VSS potřebujete tak jako tak. V nějakých multitenantních prostředích většinou doporučujeme vytvořte jeden servisní účet, který je jasně daný, auditovatelný, s jasnými právy a je to potom o nějaké vzájemné důvěře mezi provozovatelem a těmi jednotlivými tenanty, zákazníky. Takže tolik k PowerShell Direct a tohle už tady Petr také zmiňoval. Máme tady samozřejmě novinky z pohledu Microsoftu, nové verze enterprise aplikací. U Active Directory zde máme spoustu novinek, to znamená, máme nový mechanismus, jak získáváme a ukládáme hesla do Active Directory a rozumíme expirujícím odkazům v rámci LDAP, toho Active Directory LDAP stromu. To znamená, mechanismus, záznamy o té expiraci jsou součástí backupu a taktéž součástí obnovy. U Microsoft Exchange zase rozumíme archivním položkám, umíme se dostat do jednotlivých těch doménových košů a tak dál a v podstatě umožňujeme vyčistit ty jednotlivé složky, které jsou pro uživatele neviditelné, nezobrazitelné. Z pohledu Microsoft SQL umožňujeme ve verzi 9 obnovovat na úrovni jednotlivých tabulek. Ve verzi 9.5 přidáváme možnost obnovy nových dalších objektů v rámci konfigurace Microsoft SQL serveru, jako například file tables a tak dále.
Součástí Exploreru, nebo respektive součástí Exploreru pro Microsoft SQL Server je taktéž v podstatě nový mechanismus, jak obnovovat celou databázi. To znamená, setkali-li jste se s požadavkem, kdy potřebujete obnovit obrovskou nějakou velkou terabajtovou nebo mnoha set gigovou databázi, tak tento mechanismus je v verzi 9.5 významně vylepšený a velmi zrychlený. A z pohledu SharePointu je tam taktéž spousta novinek, které se týkají zase dalších objektů, které lze obnovovat, možnost obnovovat jednotlivé sajty a nová metoda, jak se dostat k jednotlivým sajtám nebo site collections a podrobné reporty, co se stane při dané obnově. To znamená, kam se to obnoví, jak se co obnoví, který dokument, které workflow, která sajta a tak dál. Podotýkám, samozřejmě je to připraveno cross všechny aplikace na verze 2016. Určitě. Zatím pouze on-premise. Děkuji za dotaz. Zatím pouze on-premise, tím jste mi udělal oslý můstek pro Office 365. Zatím v rámci toho 365 balíčku podporujeme pouze Exchange, pouze maily v verzi, která teďka přijde a bude k dispozici. Nicméně určitě se plánuje a je na roadmapě rozšíření na všechny funkcionality těch online balíčků, které Microsoft poskytuje. Takže poslední vlastnost, o které bych vám rád něco řekl v rámci Veeamu versus Microsoftu, Petr, můj předřečník, o ní už také hovořil, je to v podstatě nový nástroj, který je určen pro ukládání záloh z prostředí Exchange, respektive mailů z prostředí Office 365. Je to plně integrované s Veeam Backupem Replication a v podstatě můžete provádět libovolné obnovy, respektive obráceně zálohy a obnovy mezi těma dvěma prostředími. To znamená, uděláte zálohu on-premise Exchange a obnovíte do Office 365. Obráceně uděláte zálohu Office 365, máte ji uloženou u sebe a buď můžete tomu uživateli obnovit schránku v Office 365 zpátky, anebo ji obnovíte do on-premise nebo do jiného Exchange serveru. Je to v podstatě jedno. Teď jsem přeskočil moc. Takhle ještě. Samozřejmě, kolega to tady taky zmiňoval, zálohu Office 365 vám Microsoft negarantuje. Oni vám garantují, že máte k dispozici smazané položky po dobu 30 dnů. Už jsem to tady řešil během několika sezení, které jsem dneska měl s různými zákazníky a partnery, že v podstatě potřebují nástroj, který toto řeší, protože SLAčka jim rozhodně neříkají, že stačí 30 dní zpátky. Oni chtějí mít třeba rok zpátky e-maily a tak dál. To znamená, tento nástroj je přesně vhodný pro zálohování a dlouhodobé uchovávání těchto záloh ve vašem on-premise řešení. Jak jsem říkal, balíček bude brzo rozšířený o další aplikační položky online officeů nebo online nástrojů Microsoftu a v podstatě bude možné jej pořídit i jako samostatný nástroj. V podstatě i většinu těch toolů, nástrojů, o kterých Petr hovořil, orchestrátor, konzole a tak dále, ještě si o tom něco budete moci poslechnout v dalších vstupech. Možná z pohledu licencování. Jste zvyklí pravděpodobně na licencování Veeamu, kdy licencujeme zdrojový socket Veeam Backup and Replication nebo Veeam One nebo Management Packu, to znamená, kolik máte koupeno VMwareu nebo kolik máte socketů Hyper-V Farmy, tolik od vás chceme socketových licencí Veeamu. Nově přecházíme u nově vydávaných produktů na roční licencování per device, per agent, per mailbox a tak dál. Takže tento nástroj pro vlastníky Veeam Backup and Replication Enterprise Plus bude po dobu 2 let zdarma. Pro vlastníky Veeam Backup and Replication Standard a Enterprise je rok zdarma a poté bude subscription based, to znamená s ročním fíčkem per mailbox k dispozici
pro libovolné uživatele. Takže teď už se vrátím ke správnému slajdu a děkuji za pozornost.